Teď mi tam jo. Já by mě přejel. Ty vole, mi přejede ještě. Dobře, to jede, ty vole. Chytám, ne, když tak. No tak, pojď. Ale teď už to jede, tohle to nejelo. Jo. Tohle to nechtělo. Maria, tak mě zvedni aspoň ne, nebo něco. Jo. Je. To byl fofr, ale. Musím to nějak rozdělit. A byl jsem nějak... Ty vole. Co to bylo? Chybělo málo mě jsme dřív. Byl na zemi. Tak, předběh proběhnou. Už je na něm. Fakt se bojím. Fakt se bojím. Bojím. Jo. Já se taky bojím. Jo, On to rozjede a potom já jsem ještě chromej na ten pazouru a to je hrůza. A teď pojedu na